Šarlotka se probudila do chladivého prosincového rána s pocitem, že dnešek bude něčím výjimečný. Když vyšla z domu, uslyšela pod nohama jemné křupání čerstvého sněhu, který přes noc přikryl celou zahradu jako nadýchaná peřina. Na větvi staré jabloně si povšimla něčeho zvláštního. Visela tam malá třpitivá hvězdička, ale neobyčejná. Tak se lehce pohupovala a tiše cinkala, jako by se jí snažil někdo zavolat. Šarlotka zvedla hvězdičku do dlaně. Ty jsi nějaká vánoční? Zašeptala a hvězdička opravdu jemně zazářila. To bylo dost na to, aby Šarlotka věděla, že se stalo něco kouzelného. Rozhodla se, že hvězdičku odnese na nejvyšší větvičku smrku u plotu, odkud by na ní byly krásně vidět všechny ostatní ozdoby. Jenže když došla ke smrku, hvězdička najednou zhasla. Tak to ne, řekla Šarlotka rozhodně. Tobě se tady nelíbí, ty patříš jinam. Sedla si na lavičku a začala přemýšlet, kam kouzelnou hvězdičku umístit. A tehdy jí to došlo. Hvězda patří na úplně nejvyšší místo vánočního stromečku, aby ukazovala cestu světýlkům a dávala pokojné světlo celé rodině. Doběhla proto domů, kde rodiče právě rozbalovali krabici s ozdobami. Mami, teď já našla hvězdičku a myslím, že chce být na našem stromku, vyhrkla. Rodiče se usmáli, ale když hvězdička zazářila, najednou pochopili, že to není jen tak. Opatrně ji pověsili na špičku stromečku. A jakmile se tam usadila, celý pokoj se zalil měkkým, teplým světlem. Jako kdyby se právě probudilo to pravé vánoční kouzlo. Šarlotka stála tiše a srdíčko jí hřálo. Teď jsi doma, zašeptala hvězdičce. A hvězdička se ještě naposledy rozářila tak jasně, že to vypadalo, jako by se na Šarlotku usmála.